get some tequila. Takže bazenadě, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme aktualizace. Ano, po dlouhý době, zase mi ujela ta kamera. Na začátku se vám omluvím, proč to trvalo tak dlouho. Za prvý do pátku jsem byla mimo město, takže jsem to nemohla natočit. Pak jsem teda to natočila v sobotu, ale zjistila jsem, že se mi nenatáčel zvuk. A nechtělo se mi to dodabovávat, protože by to bylo takový... No, chápete. Takže se na to podíváme teďkon společně, protože hodně lidí mi psalo, jaký mám názor na Araby, takže se jdeme na ně podívat. Vzala jsem si takhle starýho schválně. Jo, on je ve Vinery, teda ve Vinery. ve Forpintě. Jinak někdo mi psal po to komentář, že vyslovuje špatně jakoby Vinery a Islandika, že se to čte Winery a Icelandic. Ale ono to takhle říká hodně lidí, to je stejně jako Jorvik a Jorvik. Já říkám Jorvik osobně. A já si myslím, že je to v podstatě jedno, jak to vyslovujeme. A nechci se kvůli tomu hádat, takže jenom jsem to takhle sdělela v tom videu. Proč mám jedno FPSko? Asi bych si měla vypnout druhý monitor. Snad se to nebude sekat. Další informace ohledně té kamery. Tak nevím, jestli jste se na to zvykli, mě to pořád vadí. Takže komu to ještě vadí doteď? Tak teďko je to správná chvíle napsat CSO týmu, co si o tom myslíte. Ne agresivně, normálně v klidu. Prostě jaký na to máte názor a já si jdu vypnu ten druhý monitor, takže počkejte. Tak, takže jsem zpět a skončila jsem... Proč se mi to laguje? Dobrý. Tak, skončila jsem u toho, že jaký máte názor na tu kameru, tak teď je ta hlavní, jakoby ta dobrá chvíle jít za tím SOSO týmem a napsat mu to v klidu, jakože třeba vám vadí, že ta kamera je moc daleko od toho koně, nebo tak něco a jasně koupit, no to úplně ne. Takže tak, jsme tady u Arabka. Tohle je černý, jak vidíte, stojí 969 starcoins, je od levelu 10. A klasika, no. Takže tak, a my se na něj koukneme. U tohohle si pak ukážeme chody, ne že bych ho měla koupenýho, to ne, ale kamarádka mi půjčila účet, takže si ukážeme. Takže má takhle sladký kukuč. Kukuč? Ježiš. Zlce kouká. No a teď si ukážeme ocas. A ten ocas prostě... Mně to připadá, jak kdyby tam byla nějaká žíž, ale já si nemůžu pomoct. On ho má hrozně jakoby... Aha, on ho takhle zvedá, jo. Aha, to jsem si nevšimla. Ale i tak mi připadá, že ho má hrozně takový, že není vůbec hustý. Tady tenhle ten... U starého Araba se mi to líbí víc, ten ocas. Ten je takový ten. Takže tak. No, další jsou v Jorviku. Jorviku, nevím, prostě jedeme. Takže tak. Mně se líbí, tak napůl nelíbí, já nevím, nemám ještě takový názor, ale ten ocas mě mega štve. A na tu kameru jsem si pořád nezvykla, protože jsem autista. Tyjo, co jsem ještě chtěla? Jo, jinak chtěla bych obnovit sérii unboxing, hlavně protože teďkom bude léto. Tak bych hrozně chtěla začít natáčet unboxing, takže kdo by chtěl mi poslat dopis, či balíček, prostě cokoliv, tak prosím, ne že vám mamča řekne, uklid si prosím tě ten čuplík, máš něm bordel, a vy vezmete ten čuplík a nasypete to do krabice, to prosím nedělejte. Tak si napište dolů o adresu, nebo takhle, napište mi na e-mail natalia.cz@email.cz, máte to teďko na obrazovce, a tam si napište o adresu s tím, že já vám tam dám adresu s máminým jménem, abyste se nedivili, a chtěla bych to natáčet, už mi přišel jeden dopis od jiný holčiny, jenže chudák na to čeká, protože já nechci dávat jeden dopis do jednoho videa, jestli mě chápete, takže tady vám takhle řeknu, že to natáčím. A byla bych moc ráda, kdybychom teda tu sérii společně rozjeli zase. Jinak hodně lidí se mě ptá zase na pauzu. Já bych řekla, že pauza už skončila, takže to je v pohodě. Jinak opět mám zase chuť si koupit nějakýho koně, ale absolutně netuším jakýho. Takže pokud máte nějaký návrhy, tak dolů do komentářů. Nebo koně, se kterými jste velmi spokojení, nebo váš nejoblíbenější kůň, ale spíš s těma novýma animacema, prosím. Páč, mám to, ježiš, ten kůň chudák. Já jsem rychle čapla koně a to, jak já jsem byla mimo to město, tak... Jinak s tou kamerou, jakoby, jsem natáčela ty pohledy u toho Araba a tohleto.
Ale není to zase tak špatný, dá se s tím fakt jako dobře pohrát, ale bylo by hrozně hezký, kdyby se to prostě dalo vypnout, ta kamera, protože na normální hraní je to fakt otřesný, upřímně. Takže, a ten je hrozně sladoučky. A teď jsem se rozmýšlela, jestli je to holka nebo kluk a doteď to nevím. Z nějakého úhlu mi to přijde, že je to kluk a z nějakého, že je to holka. Tady třeba jako já nevím, to je hrozně ošemetný. Napište mi dolů do komentářů, co je to pro vás, jestli je to holka nebo kluk, jestli jste si je koupili, nebo co vám to připadá. A ten ocas. Já bych si ho možná potřebovala zkusit, protože ten se mi docela zamlouvá. Docela. Ten černý je takový obyčejný, no. Takže tak. A ta maska je taková, je to roztomilý. Oh. A jak má modrý očíš, ošíška, tak. Takže klasika. Vidíte, už mám moc Star Coins. Ne, dělám si srandu. Tak. A tenhle ten. Ten mi hrozně připomíná toho koně, co je ve Velodale. Jestli víte. Toho si chtěla koupit N v tom videokupování, jak jsem se tam koupila. Sport Freeze, ano. Jo, Sport Freeze. Tak, opět ten ocásek. Když je to prostě ten ocásek. Kdo to vymýšlel, ten ocásek? Je to hrozně kazí toho koně. Je to takový. O, je to takový, o. Zvedni hlavu, šup, šup, šup. Aha, oni mají takhle tady plešku. Ježiš, ten má krásnou lisinku. Tak asi se mi nejvíc líbí, ten černý se mi nelíbí. Asi se mi nejvíc líbí tento, ten je fakt krásný. A možná, že i tenhle, ale ten je zase takový obyčejný, i když já nemám normálního hnědáka, to je taky pravda. Já nemám normálního hnědýho v koně v podstatě. Jinak, starý Arabi, tak ty se dají potom koupit příští týden, nebo spíš tady ten týden, tak se budou dát koupit na Horse Marketu s tím, že budou za 720 Star Coins, pokud se nepletu. A to bude asi všechno. Takže já se přesunu na druhý účet a pojďme se společně podívat na ty kroky. Tak, jsem tady. A tady teda vidíte, že má toho černého. Je to teda účet Queen, za což moc děkuji, že mi ho půjčila. A pojďme se teda na ty kroky podívat. To nesmí vidět, že jsem ho zabila. Pšt, nic se nestalo, my si jenom hrajeme. Tak. A, takže tak. Podíváme se na krok. Vidím velký kulový, takže musíme na nějaký normální povrch. Jo, Matko, to jsi taky mohla připravit, protože jsi úplně neschopná, tak jsi to nepřipravila, že ano? Ano, prosím. Nemáte nikdy chuť zabít, já jo. Ne, dobře, tak. Kouknu na skok. Ují! Fail. Tak jo, tak já si to skryju ty usery, protože mi to zakrývá nohy toho koně. O. Je kroutí tím ocasem. Tyš, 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 tyš. On je tak krásný. On má i hrozně hezký postoj. Šup. Mně se líbí, jak má tady tu nožičku bílou, to je hezký. Oh, wow, tak tohle je hodně povedený krok pro mě. Proč jsem tak neschopná? Tak. Oh. To je fakt jako, to se mi líbí, to je hodně povedený, si myslím. Tenhle ten krok je fakt super. Tím zadkem. Tak, dobrý, tak teď dáme takhle. Oh. To taky není zase tak špatný. Je. Když ten ocas mi přijde takový umělej na tom koni, to mě strašně vadí. Tak kdyby tam prostě neseděl mi k tomu koni, ale jinak je to fakt jako hezký. O, tady jak se mu hýbe ten ocas, tak tady už to vypadá jako, že fakt líp, no. Ale i tak je to takový prostě, jak je jenom taková žížela prostě, já si nemůžu pomoct. Ukáž. O. Jo, to je fakt hezký. Já vám to ještě budu asi přibližovat, protože na téhle obrazovce byste toho asi moc neviděli. Takže tak. A skoky si taky myslím, že má docela hezký. Kaž, tak přeskoč. Znova. Tak. O. Ten skok se mi docela líbí, až na ten dopad, ale to na sesko bylo vždycky prostě. Že to nesedí ten dopad, ale to tady prostě bylo vždycky. Takže jedině takhle nahoru, no.
Tak, a ještě samozřejmě zvedání, to už jsme viděli, ale zopakujeme si ho. Ují. O. Tak. A ještě zastavení, no. A podle mě žádný speciální krok nemá, takže... O. Zkusím mezarník. Ne. Ne, nefunguje nic. Jo, takže to bude asi všechno. Jo, jinak zapomněla jsem říct, že je nová načítací obrazovka. Ta vypadá nějak takhle. Tak, mně se docela líbí, je to hezký. A to bude asi všechno, takže se rozloučíme. A... Takže já moc děkuji, že jste se koukali na tohle video. Doufám, že se vám to líbilo. Napište nějaký komentář, názor na Araby, na ten ocas a tak dále. A já se těším teda u dalšího videa a zatím ahoj!